Takže čaute lidi, takže čaučerte lidi. Vítám vás u mongolského Káji, teď je to sám. A dneska ho budu zastupovat, protože tu jaksi není. Určitě na jeho kanál dejte odběr, i když tohle je na jeho kanál. Ale, no, dejte like. Epizoda. Teď jsme tady. Takže doufám, že se budete bavit a čau. Teď jsme tady. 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 Na schodech. Teď jsme tady. Teď jsme tady. Máš sedět tam sám. Teď jsme tady.